Dobrý deň. Vítajte pri krátkych videách o G Suite pre vzdelávanie, čo je nástroj na vzdelanú výučbu a spoluprácu medzi žiakmi a učiteľmi na škole. Moje meno je Ingrid a vediem program Grow with Google, ktorého hlavným cieľom je pomáhať ľuďom rásť, ako profesne, tak osobne. No a práve preto sme si dnes s Pavlom pripravili pre vás sériu krátkych videí, kde sa spoločne pozrieme na to, ako vám k tomu pomôže nástroj G Suite pre vzdelávanie. Dobrý deň, ja som Pavel a pracuji pro Google Cloud. No a v následujících videích vám přiblížím, jak G Suite pro vzdělávání aktivovat, provést základní nastavení a také začít na dálku komunikovat a spolupracovat. Kým se k tomu dostaneme, mala bych však na teba tři základné otázky. Prosím tě, vysvětlíš mi, co to vlastně G Suite pro vzdělávání je? G Suite pro vzdělávání je sada bezplatných nástrojů a služeb Google, které jsou určené pro školy a vzdálené vzdělávání. Tato platforma je k dispozici celosvětově a je lokalizovaná do češtiny i slovenštiny. Funguje kompletně online. Ve webovém prohlížeči doporučujeme Google Chrome. No a není potřeba cokoliv dalšího instalovat. Také funguje z mobilních aplikací na platformách Android a iOS. To zně skvělo a k tomu by mě ještě zajímalo, proč by se škola mala rozhodnout právě pro řešení G Suite pro vzdělávání. G Suite úspěšně používá 80 milionů lidí po celém světě, učitelů, žáků. Pomocí 11 bezplatných aplikací řešíme potřeby učitelů a žáků pro vzdálenou výuku. Jedním z nástrojů je i Google Učebna. Virtuální třída. Učitelé tu zadávají a vyhodnocují práce, žáci pracují samostatně nebo ve skupinách, no a ty práce odevzdávají. Díky, Pavle, tak to chápem a ostává už iba posledná otázka. Ako můžeme začať? V sérii následujících videí vás celým procesem provedeme. Nebojte se, je to opravdu jednoduché. Výborně, tak pojďme na to.